Nic není zadarmo. Jo. Ani zdravotnictví, ani informace. <laughs> 18 sekund potom, co to uh, Buckinghamský palác oznámil, mm -hmm. už jsme to měli ve vysílání. Mm -hmm. 18 sekund. Mm -hmm. To jako ne všechno musí být hmatatelné. To, to je, to je materialistické vidění mm -hmm. světa a to je mi cizí. To já toho člověka vlastně neznám, ale taky tě to zasáhne. Tomu se nedá vyhnout, to by člověk musel být opravdu asociál, aby ty informace jim protýkaly jak protokovým ohřívačem. Mm. Ahoj, my jsme NFT Projects, tohle je Czech Metaverse Podcast, podcast, ve kterém řešíme témata následujících 5, 10, 15, 20 let. Jednoduše témata, které budou naše životy ovlivňovat čím dál, tím víc týkající se za virtuální reality, ale i třeba sociálních sítí a obecně toho, jak naše životy ovlivňuje technologie. Máme vždy dva druhy hostů, hosty technologické, odborné na ty jednotlivá, na ta jednotlivá témata a pak hosty, hosty řekněme lifestyleové, tedy celebrity, sportovce, podnikatele, umělce a právě se jich ptáme na to, jaký oni mají pohled na tento segment reality, která se nám vpíjí do života. A po tomto hodinovém rozhovoru máme ještě 20-minutový bonus, který najdete na patronu, kam jsme pro vás připravili i mnoho dalších bonusů, tak se na to rozhodně koukněte. A tím dnešním hostem je můj kolega a dlouholetý moderátor televizorová Rejko Rantén. Zdravím tě, ahoj. Ahoj, ahoj. Úplně na začátek, ptám se na to každý hosta. Když slyšíš slovo metavers, který máme v názvu toho podcastu, co tě napadne, co ti to asociuje? Uh, já, já všechno, co je meta, tak mám spojený s metafyzikou, Takže <laughs> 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 včetně metanu, takže, takže a, a, asi, asi mě to inkluduje někam sem, ale samozřejmě, mm -hmm. je to smysl, ale, ale, ale takhle, na první dobrou. Na první dobrou. No. A když uh, si spojíš všechny ty informace, které se třeba objevou na internetu, mm. právě ohledně metaverza, jak to vnímáš? To je daleko složitější otázka a širší. Já nevím, mm -hmm. kolik tady máme prostoru se tím, tím zabývat. Jako internet a všechny jeho subverze a podverze mm -hmm. jsou nedílnou součástí našich životů. Spírat se tomu je blbost že v dnešní době. Ale zase naprosto tomu podléhat je stejný extrém z mýho pohledu. Takže já jsem takový běžný uživatel, spotřebitel a i běžný cíl, bych řekl. Protože mm -hmm. Internet je především o tom, že na tebe cílej, že jo. To je potřeba si uvědomit. Chtějí získat naší pozornost. Chtějí získat naši pozornost a chtějí získat jako informace o našich návicích, vědomí a, a, a představách. Že jo? Mm -hmm. v názorech, jako to si málo lidí uvědomuje. A já neříkám, že to je hrozba. Mm -hmm. jo? Jako rizika to přináší. Taky neříkám, že je potřeba se tomu vzpírat, ale je potřeba být opatrný. Internet je hlavně o tom, že na tebe mm -hmm. cílej. Takže do jaký míry třeba ty tyhle ty technologie integruješ do svého života necháváš? Integru... Nechávám je integrovat, tak samozřejmě, ale to dneska to nejde se tomu minout. Jako tady vidím, že máš na stole tablet. Hmm. Vsadím se, že když jsi se registroval, tak jsi tam nechal otisk prsku, prstu. Že jo? Hmm. Takže někde, někde v tomhle prostoru virtuálním lítá tvůj otisk prstu. K tomu ještě obličej? K tomu ještě samozřejmě face biometrický ID. data obličeje a je něco jiného, co je pro tebe teď cenějšího. Hmm. Jo, pardon, dneska, dneska ne, dneska si to neuvědomuješ, hmm. ale může nastat za 10-15 let situace, kdy to pro tebe může představovat vážný problém a nemáš hmm. nad tím vůbec žádnou kontrolu. Hmm. To, že někdo někde prohlásí, že to nebude zneužitý, to neznamená, že to tak je. A vlastně každou sekundou toho používání k tomu profilu přibývá další sada dat. Tak a vlastně celý to slouží k tomu, a tak já k tomu přistupuju, Celý hmm. to slouží k tomu, že to o mě získává informace, analyzuje to moji osobnost, mý návyky, mm -hmm. mý zvyky, mý nákupy, mý názory a tak k tomu přistupuju. Takže jsi v tom do jisté míry opatrný? Opatrný, nejsem nějak extrémně opatrný, mm -hmm. taky jsem se někde registroval, taky někde běhá můj otisk prstů a, a biometrický data, ale taky samozřejmě normálně nakupuju online... Internet je běžnou součástí mý práce, takže ráno stanu, prohlížím informace, mm. co se staly za poslední hodiny. E, k tomu se nedá dneska vyhnout. A navíc je to samozřejmě pohodlný. že jo? Zaplatíš parkovný skrze internet, mm. nakoupíš si skrze internet, e, dohodneš se s přáteli co a jak skrze internet mm. nebo přes nějakou sociální To už je jedno, to, to, to je jedno a to tež. Jo? Mm. To, to, to. Nebudeme rozdělovat. Když jsi zmiňoval práci, tak ty máš ten statistický vzorek těch, řekněme, 28 let, kdy děláš tuhle tu práci. Jsi schopný pozorovat, jak moc se díky nebo kvůli těm technologiím změnila třeba i ty pracovní návyky to, je, to jsou dva jiné světy, analogové a digitální. Když se začínalo v 94., tak se nosily všude kazety, všechno se přetáčelo, složitě mazalo. To byly tuny materiálu, ale jako skutečně jako hmotnostně tuny. Že? Byly ty to byly ty betakamy, to byly obrovské kazety. A těch bylo třeba na, na, na ty jedny televizní noviny, které byly ještě kratší, tak jich bylo asi šest nebo 8. Nebo Složitý přenos, protože se to někam nosilo. Pak přišel digitální věk a tohle všechno odpadlo dneska. Jako kazetu. Ani ty lidi nevědí, co to vlastně znamená, beta kam už vůbec ne, mm -hmm. a všechno se zrychlilo, takže já bych neřekl, kvůli a já bych řekl díky mm -hmm. těmhle technologiím se ta práce do jisté míry usnadnila, ale má to svý i negativa. Tím, jak se to všechno zrychluje, tak samozřejmě je to větší prostor pro chybu, to je potřeba si přiznat. Mm -hmm. Uh, je to taky větší tlak na, na celý ty týmy. Hned je pozdě, že Já se pořád čekám, kdy se dočkáme doby, že budeme ty informace sdělovat, ještě než se stanou. Jo? Protože, podívej, se třeba teď, minulý týden ve čtvrtek, zemřela královna, až by ta druhá, k tomu času, kdy to tady spolu natáčíme. A 18 sekund potom, co to uh, Buckinghamský palác oznámil, uh -huh. už jsme to měli ve vysílání uh -huh. 18 sekund. Uh -huh. Což a jsme televize. Jo, pořád ještě. Když jako já si taky myslím, že už televize a internet jest to. Tež, uh -huh. ale, uh, takže za 18 sekund už to věděli diváci, kteří byli v těch televizních obrazovek. To bylo před 15 lety 10 lety, prakticky nemyslitelné. Uh -huh. Před deseti už asi jo, ale před těma 12, 15, to bylo komplikované. To by bylo v řádu minut, bylo by to třeba za pět, mm -hmm. za deset minut. Mm -hmm. A před 20 lety by to bylo za dvě hodiny, za mm -hmm. tři hodiny. Já z ten moment i pamatuju, protože jsem byl v tu dobu v redakci a rozjela se, uh, se znělka televizních novin a v tu samou chvíli, vlastně v těch dvětnáct třicet to měli načasovaný, vydali to ano. prohlášení ano, ano. a jak říkáš... Ty máš teda ještě 18 sekund. Já jsem měl pocit, že to je fakt jako hned. Že to ano, říká, a to, a to mě... nikdo mi nechce věřit. My jsme byli skutečně připraveni na to, že, že královna je ve vážném stavu. Hmm. Já jsem zvolil královnu jako modelovou situaci. Ano. Ale, ale... Tam, se to, že zjistil, tam se to dobře ilustruje. My jsme vstupovali do, do televizních novin s tím, že královna je ve vážném stavu. Začala znělka, odehráli jsme první nějakou informaci a během toho, v těch 18 hmm. sekund, jsme zjistili, že je konec. A vlastně rozjela se ta mašinérie, kterou ty jsi asi viděl a zažil mm, taky. Mm. Ale tohle to by bylo ještě před… Před 20 lety by to trvalo hodiny. Mm, před mm. 10, 12 lety minuty a teď to trvá sekundy. Mm. Já se, já, teď to bylo 18 sekund, dá se to stáhnout podle mě prostě, že to bude jednou online. Že, jo? že to bude úplně online? Tak to bude úplně online. Směřuje tam podle tebe ano. televize? Jednoznačně. Ty jsi vlastně už trošku spojil televize, internet, spojil s to v jedno. Je to něco, co je ti příjemný? Jo, tak jo já, hele, já jsem se před asi 15 lety bavil s jedním expertem na, na internet a, a na, na sociální sítě, který tehdy vznikal, kdy vznikl Facebook, 2005, 2000, já nevím, to se jako není hmm. a to, Dva roky na to, tři roky tady byl takový expert na to a on mi říká, televize je mrtvá. No, teď to pojede všechno internet. Hmm. A já mu říkám, není. Jako ty chápeš televizi jako nějaký způsob přenosu. Ale to není pravda. Televize je prostě to médium, hmm. který je zatím. Technický způsob přenosu je jedno. Tehdy ten internet nebyl na té úrovni jako přenosově, hmm. jako je dneska že? a nevíme, kde bude za deset let, hmm. kam blíží se doba, to jsem říkal, tehdy a na to jsou důkazy. To si nevymýšlím. <laughs> že nebude tak snadno rozdržitelný, co je televize a co je internet. A tam se blížíme. A asi před 12 lety jsem predikoval to je taky do, dohledatelný. Věříme, že se tomu říká streamovací služby, já mm, tomu prostě mm. říkám jako internetová televize, jako je třeba dneska Vojo nebo Netflix, jako HBO Max dneska, už je chy mraky zase, mm -hmm. jako vzniká to. Takže jsme tam, kde lidi, kteří pracovali v médiích, v té v době už to cítili, že, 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 že se ten způsob přenosu mění. Ale televize a internet budou to též. Hmm. Nebo už vlastně skoro jsou. Je pravda, když máš dneska televizi, tu jako televizi na zdí no, doma no, no. a máš ji připojenou k internetu, no, tak, tak no. už vlastně ta jo, fůze jo. tam L funguje. L lidi chápou televizi jako tu, tu která ti něco jako předkládá hmm, a ty hmm. seš pasivní uživatel. Že? A to už tak není. Že? Pokud hmm. koupíš ten přístroj, který budeme teda jako nazývat teda to s chytrou televizí, hmm tak se ti otevírá prostor, kde to médium už není tou klasickou televizí, kde ty seš pasivní. Jo? Ty, tam, ty lidi jsou tam velice aktivní a na, na streamovacích službách si ten program uspořádáš na celý večer, jak chceš a vlastně uh, samozřejmě, že do nějaký míry zase vybíráš jenom z nabídky, což je ale konec konců problém i internetových vyhledávačů. Vždycky hmm. to je o, ně, o tom, že ti někdo zúží ten mega výběr nebo ten tera výběr na nějaký mega výběr, výsek, je, jenom takový. No, jako výsek. No. Mm. Já dokonce si pamatuju, byl jsem na jedné konferenci televizí a tam ukazoval nějaký marketingový člověk z nějaký britské televize ukazoval, že člověk koukal například na Survivora, a v jednu chvíli tam taky dám příklad Tomáš Zástra, který má oranžové trenky. A na mobilu, když se člověk sedí na gauči a kouká na tu televizi, tak na mobilu mu v tu chvíli vyskočí tam tyhle ty trenky si můžeš koupit. Nebo Love Island, hmm. tyhle ty boty si teď hmm. můžeš koupit. Ta provázanost no, vlastně no, no. funguje takhle. No, no. Ty jsi zmiňoval tu pasivitu, že televize je vnímána, nebo do nedávna byla vnímána jako, že člověk si sedne před obrazovku a je mu předkládán obsah, je mu předkládán kontent. No je podle tebe ta pasivita nebo v úzovkách možná lenost ten faktor toho, že už před těma třeba deseti lety neskončily televize? E, já bych neřekl lenost, je to prostě, televize by z mýho pohledu pořád ještě měla být především jako odpočinkový médium. Mm -hmm. jo. E, ale možná se pletu, jako jak já třeba využívám i, i ty televize jako pro nějaký rozšiřování si obzoru, nechci říct vzdělávání, ale rozšiřování si obzoru. ale vlastně svým způsobem je to pro mě odpočiné. Takže televize by měla především bavit, pokud pro toho člověka znamená to, že se uvolňuje, že, že, se jako od, že si odpočívá tím, že je tam nějakým způsobem aktivní, tak ano, ale neměla by to po něm za každou cenu vyžadovat. Měla by to být mm -hmm. jenom jako jedna z alternativ, jako bonus. A si kdo vybere mm -hmm. širší nabídka. To je, když zmiňuješ to bavení, nebo respektive to odpočinkový faktor té televize, tak stejným způsobem vnímáš třeba, že i to spravodajství se, použi se posouvá k infotainmentu, že ta informace... No, to, je... už, to už dlouhodobě, to už, to už vlastně od počátku, já si myslím, že od počátku toho, co přišla nová a ta hmm. hodně změnila televizní trh, hmm. protože eh, ono to souvisí taky s tím, jak třeba v Česku, který je ten mediální trh relativně malý, jak vypadá ten mediální trh a v těch 90. letech v podstatě vznikal, že jo a nova tam tehdy přinesla takový nějaký prvek a ono, ono, se to tomu blíží, nějaký okay. info entertainment, mm -hmm. řekněme, i když, i když, já tyhle ty výrazy nemám moc rád, protože pak se pro některé lidi stávají nesrozumitelnými, a mm -hmm. takže spíš používám jako taková, jako, řekněme, informační, informační, zábava. Mm -hmm. Protože třeba, co jsou fenomény teď posledních fakt měsíců a i kratších let, je v uh, podobě těch sociálních sítí stá zkratkovitost, že informace jsou podávány na TikToku, na Instagramu v rámci 15, maximálně třeba 20 sekund a ta informace se zhušťuje na úplně na, na titulky. Hm? Je to něco, co podle tebe má možnost dostat se k většímu počtu lidí nebo naopak třeba něco, co zužuje rozhledy? Já si myslím, že to je pro toho uživatele mnohdy jako Pohodlný, proto to přijímá, ale rozhodně to jako nerozšiřuje, obzory. To si jako řekněme na rovinu. Za 15 sekund ti nikdo kvantovou fyziku nevysvětlí, ani historii Říma. Takže já to z tohohle toho důvodu to nemám moc rád. Jako spravodajství, to si řekněme na rovinu, je obecně o jistý povrchnosti. Nemůžeš zhustit jako problematiku řízení státu ani do hodiny diskuzního pořadu, ani do 24 hodin. Prostě. Takže to vždycky bylo o zestručňování a zeštíhlování. Ale to, co dělají sociální sítě, to už ani není snaha o zeštíhlování a zestručňování už jsou jenom hesla, jako to už jenom žijeme ve, vykřicích. Mm -hmm. mm -hmm. A e, to jako dlouhodobě nikdy nesvědčilo, to, to, to s, uh, společnostem nikdy neprospívalo, mm -hmm. když začala žít na základě hesel. Takže podle tebe dostali jsme se třeba, řekněme, už na hranu toho, že dál už to nejde a spíš by měla být cesta zpátky. E, dál to vždycky jde. To jako ty limity tam nejsou. A já bych já ani neklad, jo, mm -hmm. protože já jsem, já jsem člověk, já jsem demokrat, takže já bych jako dával co největší volnost, ať si lidi rozhodnou. Jenom říkám, že civilizacím nikdy v minulosti život na základě hesel neprospívali. Hmm. Z mnoha důvodů. Vždycky to vedlo k nějakému průšvihu. Zase nějaký obrazný nebo přirozený limity, který by začal ten trh zpátky zase si je vracet. Já si myslím, že ono se... Hmm. Trh, jo, ty jsi řekl to klíčové slovo. Trh si to, trh si to vytvoří sám, hmm. protože určitě tady bude skupina lidí, která bude žít na základě hesel. A pak tady bude určitě vždycky nějaká skupina lidí, který, kterým to nestačí. A ona je tady vždycky, že hmm. dneska ti spousta lidí řekne, prostě když se dělám na spravodajství, tak mě vadí, že jste tam k informace, tý informaci nedali to, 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 to. říkám, to už není spravodajství, to už je analýza, jako to, tam, to se tam nevejde. Mm -hmm. Protože věc, kterou jsi i předtím zmínil, tu, to řekněme, to splynutí televize internet, nebo spravodajství internet, že mnoho mladých lidí, už teď nechci generalizovat, ale velká část mladých lidí, i spravodajské informace čerpá na těchto platformách, na Instagramu, ze storyček, na TikToku, i televizní noviny mají vlastně svůj Instagramový účet, kam vlastně dávají tu úplně nejkračší informaci, po rozkliknutí si člověk rozklikne roz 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 tu širší, tak jestli právě, když se budeme mluvit o budoucnosti nějakého spravodajství, třeba i televizního, jestli tam vždycky bude ta alternativa, a nebo se bude zmenšovat ten poměr té alternativy, že větší část bude právě na těch platformách Nedokážu odhadnout, tohle hmm. to je generační problém. To je jako, Asi ta nastupující generace bude žít spíš v těch zkratkách. No. Takže, ale vždycky tam musí být alternativa, pro to o tu informaci rozšířit. No. Ale směřuje ten svět směřuje většinově, mě se většinově, mě říkou, hmm. většinově k těm, tomu zkracování informací. A teď je otázkou, jestli tomu bylo stoprocentně tak vždycky, nebo, nebo ne, protože i no, novinový titulek je jenom jako zkrátka. A, a jsou lidi, kteří četli jenom novinové titulky ve stánku a to, ten článek pod tím už ne. Že? Pravda, že tam je ta prokousatelnost jak si přečte titulek, když má víc energie, jak si přečte perex, no, tak je ten rozšířený. No, a no. pak, až někdo se dostane k tomu no, samotnému textu. No, no, no. Takže ono to tak jako. V zásadě v úvozovkách bylo vždycky, jo? Hmm. ale otázku je, co nabídnou ty, ty sociální sítě, jestli nabídnou to rozšíření. No? Já si myslím, že, že bude přibývat lidí, kteří budou žít v hesle. Ale ono to má ještě jednu, jeden důvod prostě těch informací je dneska tolik, hmm. tolik, že to se jako nejde jako vstřebat všechno. Hmm. My v informačním světě žijeme a stejně nepostřehneš všechno, ani nemáš sílu postřehnout všechno. Takže vždycky se něko na něco zaměříš a něco vynecháš. Protože ta rychlost, kdy dřív člověk musel jít třeba do knihovny nebo musel se s někým o tom pobavit, tak dneska to samý hmm. má v úvodovkách zhuštění hmm. do 15 sekundách na mobilu, když sedí na záchodě. Já bych se ne, neobvinoval ne sociální sítě z toho, že jako přetváří člověka. Jo? Já si myslím, že jako člověk si je na, vymyslel proto, protože je takovej ze své podstaty a on Jenom jako umocňují ty, uh, ty stereotypy. Jo. Prostě sociální bubliny nevznikly kvůli sociálním sítím, ale mm -hmm. sociální sítě je jako umocnily. To je to je asi fakt. No, Dříve to byly lokální, no, pouze tak, tam člověk, tak, kde žije, tak místní tak. čtvrť, vesnice. Ale pak je tady ještě jedna, když jsi se bavil, u toho, že, když jsi se bavil o tom, že si na sociální, na, na, na instáči nebo na, na, na Facebooku si prostě najdeš nějakou informaci. Mm -hmm. Jako pracujeme taky s tím, že nějaký algoritmus. Sleduje hmm. tvý zájmy a vypočítává je a hmm. předkládá ti nějaký informace, o kterých si myslí. A teď jsou dvě vysvětlení, o kterých si myslí, že tě zajímají, proto tě může dobře prodat, hmm. protože to je pořád obchod, oni tě nedávají, oni tě prodávají no. nějakým způsobem. Ano. A nebo protože tě chce někam směrovat. Že? A to hmm. jako já neříkám, co je pravda, já nejsem příznivcem nějakých konspiračních teorií, hmm. ale jako musíme pracovat s oběma verzema. Že? Takže tam je tady to riziko. Ano, pak je tady druhá pravda. Že zase v médiích pracují lidi, kteří vlastně nadhrazují ten algoritmus. Jo. Takže je to možná 50-50 v tom, na tom ohledu. Pravda, že vím, že byl jeden případ, tuším, je to nějaký basketbalista z NBA, který vlastně během koronaviru na základě doporučovacího systému YouTube uvěřil tomu, že země je placatá, protože vlastně ta jeho bublina utvářená no. algoritmy podle toho na co koukal… No. Ale já v občas, občas koukám na nějaký weby, které by možná byly nebo na nějaký kanály informační, které by třeba byly jako označované jako dezinformační. Mm -hmm. no, v dnešní době. Tam se tam je ta realita světa úplně jinak vyobrazená jo. Ale zajímavé je, že kdykoliv na ten YouTube třeba na, klikneš na nějaký takovýhle kanál, mm -hmm. Tak pak mi vyskakuje jako na jednou milion podobných jako kanálů, o kterých jsem ani ne, ne, netušil, že existují. Když se uzavřeš do takovéhle bubliny, někdo, mm. kdo to prostě vnímá opravdu jako spotřebitel na základě rychlosti svý, mm. svýho života, tak se najednou dostane do izolace od jako toho druhého názoru. Ono to platí i o, obecně o, o, obráceně. Že mm. Když se jenom sleduješ nějaký kanály, tak taky můžeš si jako vytvořit názor jako příliš jednostranný. Ale já to simuluju proto, protože vracím se na začátek, pořád tě tam na té sítě někdo sleduje hmm. nebo něco, to jedno hmm. a, a pracuje jako s tvojí myslí. Že? Pracuje s člověkem jako s produktem. Pracuje s tebou jako produktem a nejde mu o tebe jako od těla, jde mu o tvojí myslu. Chce ti něco prodat. Já neříkám, že to, mm -hmm. že, že to jsou nějaké konspirace, kde Just by jako chtěli obrat se cvět, jo? ale prostě jako, stačí si kliknout dneska na nějakou tělocvičnu a za chvilku někde vyskakují furt nějaké nabídky na nějaké sportovní věci. To se no, neděje tak? náhodou. Že jo? Tak jako tohle to je přesně do očí pící simulace toho, co zatím je. Když jsi zmiňoval dezinformace, tak dezinformace ty vždycky v nějaké míře byly a existovaly konspirační teorie taky. Nicméně tahle ta zrychlená doba, která právě je schopna nabízet hodně těch informací, že nahrává věcem, jako jsou dezinformace, fake news. Nahrává, nahrává tomu spoustu faktorů. Za prvý si musíme definovat dezinformaci. Že? Hmm. Tam bychom měli začít. Ale na to nemáme prostor a ani to jako není předmětem hmm. této debaty. Takže držme se slova informace, uhum. tak informace, tím jakých je mnoho, jo, tak jak, jak je, jako my jsme zahlceni informacem, A dneska je v podstatě problém se k ní nedostat, než se k ní dostat, tak, tak se odevírá prostor i pro tady to. A jak jsou lidi zahlcený, se se v nějaký masé, ne, konkrétně, ale kdy unavený z toho, tak jsou ochotnější potom přijímat jako jiný alternativy těch informací, ne to, jako, to v každém případě. ale hmm. to i do jistý míry ta, ta zábavovost. Jo, jo, jo. A, a vždycky jako lidi přirozeně nějaký sociolog řekl, nebo to byl filozof možná, že spousta lidí je prostě ochotná jako uvěřit jako zajímavě podaný ne, nepravdě, J. než už než suše podaný pravdě. Že jo? Takže jako tam, s tom se neměníme, to, to, se dělo i jako za klasických médií, to si nedělejme e, iluze o tisku v 19. století nebo ve 20. to je jedno, nebo je v 21. <laughs> Trošku osobní otázka, když pracuješ dlouhý roky v médiích a bavíme se o těch tématech, zahrnuješ do svojí výchovy nějakou v úzovkách mediální nebo řekme lekce kritického myšlení? No to musíš, no, to je právě to souvisí s těma dezinformacemi a informacemi, proto já říkám, je potřeba, jako museli bychom de definovat dezinformace, nebudeme to dělat. Uh -huh, jasný. Tak říkám dětem za A. Myslete na to, že na tom internetu jste cílem několik uživatelem, uh -huh. to je jako falešná představa. A když k tomu takhle přistupuješ, tak si myslím, že a pokud ten člověk má všech pět pohromadě, tak se tak začne chovat. Jo. Že na, na, na internetu, nejenom na sociálních sítích, na internetu jsme cílem. A potom říkám, jako vždycky existují jako dva pohledy na, na jednu věc. Že jo. Mhm. To, co je pro mě oranžový, pro tebe bude možná spíš červený, tak jako kritické myšlení je potřeba. A musíme si přiznat, že někdy mám pocit, že a teď se ani nebavíme o, vlastně o technologiích, jo. že někdy je takový to kritický myšlení potlačovaný, jo. že někdy, když hmm. řekneš, že prostě tenhle stůl není prostě obdelníkovej, tak uh, můžeš být označený za nějakého podivína, který jako něco, co je přesně, přesně daný. Jo. Hmm. Protože teď už se dostáváme trošku do, i do, no. do té debaty, co je informace, to je, co je dezinformace. To je dezinformace no. Navíc, když to vezmu z pohledu těch posledních událostí, kdy si pamatuju velmi intenzivní první měsíc konfliktu na Ukrajině, tak těch informací je velké množství, většina z nich je nepodložená a právě, že ta, ta, já teď použiju twitterovost informací, kdy člověk čerpá velký části informací třeba z twitteru a logicky se sociální sítí, i když třeba velkých mediálních domů, BBC a tak dále, tak... Vlastně pořád na to musí koukat jako jednu informaci, která nemusí být objektivní. Musíš na to a speciálně u tohohle, což je válka a to je extrémní situace, tak na to musíš koukat jako extra kriticky, hmm. že jo? protože žijeme ve světě, někdo říká propagandy, někdo jako manipulace, hmm. to je jedno, jo? Hmm. E, z obou stran, logicky. Tam já, se, já to nevyčítám vlastně ani jedné straně, proto si myslím, že je potřeba tady vyčkávat, počkat na ty informace. Ne, překotný a heslovitý, ale ověřený. Až uvidím ty jednotky někde na satelitních snímcích, tak uvěřím, mm. že tam skutečně jsou. Ne, když mi to někdo napíše, obsadili jsme. Ať je to jedna nebo druhá strana, obsadili mm. jsme, co je jedno, co nebudeme konkrétní. Mm. Jo. Ale to je válka, je extrémní situace ve všech ohledech. Tam jako přestávají platit, mm. jako většina většina, jako základních pravidel tam přestává platit. Když se vrátíme k tématu televizní zábavy a ten televizního spravodajství a toho, kam by se to mohlo posunout. Jak ty vnímáš uh, virtuální reality, rozšířený reality a obecně tenhle ten fenomén imerzivnosti? Hele, těžko, těžko říct, protože v, v, před 15 lety nebo před 12 lety, se tvrdilo, že prostě v televize, média, půjdu 3 d To se nestalo zatím, teď jako teda dobře virtuální realita se znova snaží tam nějak jako, pokud to budeme považovat za podobný nebo nebo stejný, mm -hmm. protlačit, ale tenkrát to spíš podle mýho názoru než na nějaký jako technologický problém narazilo, na to, že to vlastně lidi nechtěli, protože v mm -hmm. mnoha ohledech to pro ně bylo nepohodlné. Nevím, jak to bude s virtuální realitou. Dneska v roce 2022 bych řekl, že se tam blížíme, že, mm -hmm. a bavíme se o dekádách, jo, že jo. Se za 12-15 let budeme žít jako v médiích, ve virtuální realitě, ale možná, že lidi řeknou, že ne, prostě, že si jim z toho dělá špatně, nebo, hmm. že to je pro ně nepohodlný, protože pak nevnímají realitu. Že zase ten v úzovkách trh si ukáže. Trh si ukáže sám, ale jako, kdyby jsme, kdyby, jsme, důvěřovali a naplnili ta očekávání těch, těch analytiků z toho roku 2009, 2010, tak dneska žijeme ve 3D. už ani snad ty televize se nevyrábějí, ty, nebo možná ještě jo, ale pravda, že to byl jeden boom takovou dobu. Byl to boom a pak zjistili, že prostě, a to myslím si, že mi, někdo mi říká, že prostě to byl úplně praktický důvod, že prostě spoustě lidí z toho bylo špatně. Jo? Protože mm -hmm. ty brýle a děla, rozhodí se jim rovnová. A úplně to zmizelo. A ty osobně, jak jí máš třeba zkušenosti s virtuální realitou? Zkoušel jsi někdy ty, ty braille? A... Zkoušel, já mám první zážitek s virtuální realitou někdy z roku 95, 6. Mm -hmm. jsem měl do Berlína a na mě vyslala televize tenkrát, abych se jel podívat do Berlína, kde byla otevřená první taková, řekněme, jako kavárna nebo herna s virtuální realitou. Já jsem tam měl s velkým očekáváním s kolegama z techniky a ve finále to bylo docela zklamání, protože mm. tehdy ta virtuální realita byla ještě jako opravdu hodně, hodně jako <laughs> virtuální. A, ale takže tenkrát jsem si říkal, jo, ale je to zajímavý, ale ještě se na to musí zamakat. A pak dlouho nebylo nic a teď mm. se to znovu objevuje. E, jako je to Je to zajímavé, ale, ale pro mě je to spíš tak jako spíš na bázi těch her, než, než mm -hmm. jako, že by to bylo pro praktické užití. Určitě to může sloužit jako zase prakticky, dovedu si představit, že to jako pronikne do nějakých jako průmyslových a biznisových odvětví, že to jako usnadní výcvik, jako určitě třeba pilotní, řidičské a tak dále. Mm -hmm. Ale pro zábavu, tam to vidím spíš na ty hry. Možná to může být zajímavý zase u nějakých jako doku seriálu, mm -hmm. jako, že si prohlídneš architekturu o 3D, projdeš mm -hmm. si ty místa. To jo, to jo, jo. to ty jsi pilot, zkoušel jsi někdy, nebo dokážeš si představit právě to využití? Jo, v té... tam se to dokážu, já, já si myslím, že tam se to totiž děje, jako mm -hmm. no. speciálně u vojenských pilotů, nevím jestli v naší armádě, ale tam, tam se to děje. No. Ale jako, vím, že v různých jako armádních složkách se virtuální realita v těch moderních armádách hodně využívá, protože to zlevní, že jo, ten, ten výzvyk. Mm -hmm. Dovedu si to představit v autoškole, nevím, jestli tam třeba nemůžeš nabít nějaký jako návyk jako škodlivý, mm -hmm. který pak v té skutečné mm -hmm. realitě, jako v realitě, když už říkám virtuální realita a skutečná <laughs> realita, Přitom v realita jako ze všech podstaty. <laughs> Takže ve skutečnosti jako to může třeba být škodlivý, ale, ale... A jako to, asi to bude nějakým způsobem prolínat našima životama. Že to bude ale spíš, jak říkáš, no vnímáš to, že z tvého pohledu to bude spíš segment nějaký utilitární a nebo herní. Hmm. Že to hmm. není, že by si člověk přišel z práce. Nasadil by si brýle a strávil tam čtyři následující pět hodin. A i to se může stát. To, jo, se může stát. To, to se může stát, protože dovedu si představit, a, a myslím si, že už se to děje, že spousta li... pro spoustu lidí je to únik z reality do virtuální reality. No Tak přijdeš z práce v tomhle počasí a pustíš si tam nějaký nějaký procházku po tropickém ostrově, po pláži, hmm. zvolíš si v okolí e, i lidi, kteří tam s tebou budou. No. Je to trošičku možná pak jak droga. To asi do jistý míry jako bude. No. od začátku počítačů no. jistým způsobem je jo. droga jo, počítačový no. hry. Jo, já znám lidi, kteří stráví 12 hodin hraním nějakých počítačových hmm. her. Jo. Tak ty už taky nežijou jako v realitě. to už taky žijou svým způsobem ve virtuální realitě, nějakým digitálním světě. Takže tohle to se určitě bude dít. Určitě to přinese spoustu sociálních problémů hmm. a zdravotních problémů, ale tam tomu se asi nedá vyhnout. Protože že v tom případě už při těch 12 hodinách před obrazovkou už tam moc toho zorního pole, který no, se potřebuje zaplnit No a no, opravdu znám takových lidí poměrně dost, kteří jsou schopný nějakýma střílečkami hmm. nebo něčím, hmm. prostě arkáda má strávit 12, někdy i jako celý víkend. Že? Hmm. To, to už jako pak opravdu hraničí s tím, že to je, že to má jako drogu. Tam už asi by to i splňovalo všechny checkpointy no, no, v ty hrajíš třeba nebo Hrál jsem někdy nějaký počítační Hrál hry? jsem, ale málo. Spíš strategie a, hmm. a málo. Já, jsem Já někdy, vím, že čemu... ty máš rád šachy. Šachy. Šachy hraju po internetu. Jo. To, jo. To hraju po internetu hraju každý ráno k snídaně. Takový jako mentální trénink a hraju s lidmi z celého světa. Dokonce už máme nějaký spoluhráče z různých koutů světa, se kterými se potkáváme tam pravidelně. Hmm. Takže vlastně opět využíváš pouze tu utilitu, která ti je ti jo. jo, jo, jo. Se to tu několikrát v podcastu řekli, metaverse, obecně sociální sítě, dobrý sluha, zlý pán, to asi sedí. No, to sedí, to sedí na, uh, přesně a já jako nejsem kritik hmm. digitálního světa, jo? protože hmm. jako dneska se potkáváš s lidmi, kteří říkají, kam to spějeme a tak dále a tak dále. Vůbec ne, jako přináší nám to spoustu dobrá. Jež, když si vzpomeňme na pandemii, že jo, jako tam bychom asi bez internetu prostě hmm. přestali jako společnost úplně fungovat, jo. No, ale samozřejmě, to sebou nese i nějaký negativ. No, teď jde, jde jenom o tom, abychom naučili ty nové generace prostě tomu nepodléhat. No. Jako, Podívej se, v 90. letech Českou republiku zaplavili drogy, protože, protože jsme s tím neuměli jako zacházet. Jo. Hmm. To je úplně jako praktický příklad. A v Praze byly drogy vždycky. Já jsem vyrůstal v Praze. já Vím, hmm. že se tady tě nabízeli už v 80. letech. No ale v 90. letech se protrhla hráz a celá jedna generace podle mě to odnesla. Tak to jde o to, aby. Se za to nestalo něco podobného u těch nových generací našich dětí, který už se do toho rodí. My, my, my Spousta z nás tomu podlehla, spousta mm. z nás hraje 12 hodin denně a celý víkend denně. Teď jde o to, aby ty děti se naučily to nějak rozumně užívat. Já jsem optimista, já, já to svým dětem nezakazuju třeba. Mm -hmm. Já jsem říkal, jako mají maj ty tablety a, a, a pohybují se v digitálním světě, ale říkám jim, berte to tak, že jste tam cílem a opatrně jako, přemýšlejte o tom. Když se vrátím k té pozitivní utilitě, k tomu, jak to ovlivňuje naše životy, a třeba ten tvůj pracovník, když jsme se bavili o těch betakamech a o té praktické stránce výroby z tak teď k té tvojí čistě práci, kdy vlastně si pročítal si noviny, máš, používáš pořád třeba papírové noviny? Málo člověče. Hmm. Jako, jak se říkalo v, historii že lidstva, když, když Přišlo, přišel film, tak říkalo, se říkalo, že zničí divadlo. Že uh -huh. přišla televize a říkalo se, že zničí film. Tak to se nestalo. Ale mám pocit, že jak přišel hmm. internet a weby, tak ten print jako hodně utrpěl. No. Takže jako těštěný noviny málo. Ale... Já třeba pozoru na sobě, že já, co se týče třeba knížek, tak ač vidím tu tu použitelnost dobrou v, v digitálních knížkách tak já mám rád fyzické knížky knížky nemám rád jako na čtečkách já nemám uh -huh. digitální nemám rád jako to je prostě knížka je předmět knížka je klenot uh -huh. jako to. ale právě tohle nevnímám jako mluvíš novin. O, u novin no já taky ne já tak je něco jiného jo uh -huh. prostě knížku já chápu knížka je dárek to dáš uh -huh. je to předmět uh -huh. je to šperk jako jako uh -huh. hodinky taky nenosíš pro to, aby zvěděl kolik je hodin uh -huh. že jo hodinky nemám teda <laughs> a, a taky žiju A vím, kolik je hodin ale knížka je Tenhle segment, když to jako virtuální knížka, nebo nebo nebo, hmm. tak to, to je něco, co v podstatě nemá hodnotu. Jo. Hmm. Je to zajímavé. Ani to nepovažují za praktický, daleko jako víc stránek přečtu knížky, než jako na tabletu, jako osvícená obrazovka, modré světlo, hmm. jako bolej tě oči, spát. Sice už jsou čtečky, které vypadají jako papír, ano, ale... ale... Není to ono, není to ten předmět teď vlastně tomu tématu těch tištěných médií nenahrává ani vlastně jakákoliv ekologická ekologický rozměr. Ekologický rozměr asi tam bude taky hrát určitě pro tu hlavně tu novou, mladou generaci, novou generaci velký, velký díl. Asi to taky pro ně znamená náklady, on je to taky hodně nepraktický, protože oni, oni se nemůžou, já nejsem odborník na těštěný hmm. hmm. takže o tom nechci moc mluvit, ale tak, když se bavím se svýma kamarádama, který tam pracovali a pak přešli na ty weby, tak říkají, tam je pro, problém Tý rychlosti, ty informace, takže o, o, o rychlejších zprávách to rozhodně není, je to spíš o analýzách. Že jo, analýzách a Protože že kdyby královna umřela po uzávěrce, tak to ráno neví nikdo. No jasně, jo. Ještě rychlejší. No jasně, no, no. Takže tohle tomu hledu oni nemůžou konkurovat, možná si najdou tu cestu v analýzách, ale se nemám mám pocit, že všechny ty vydavatelství mají tendenci jako inklinovat tomu internetu, že to je pro ně nutnost. Takže stejně pak ty články v nějakých placených verzích hmm. a se zase dostáváme vůbec do toho, do toho kolik stojí informace, kdo jí platí a jaký platí. A jestli je připravený jí platit, že vyndá peníze hmm. z peněženky a koupí si to, že? nebo jestli se stane radši cílem nějaký reklamy a tak dále. To je fenomén, o kterém se uh, v posledních letech, nebo minimálně já jsem zachytil, jsem o něm hodně mluví, už i třeba deset let zpátky, že Češi, třeba je to jenom českou bublinou, nejsou ochotní platit za Informace nebo zábavu. Dám příklad, když, když nova vysílala Formule 1, tak vlastně ta fanouškovská základna v Čechách byla mnohem větší, než když se potom Formule 1 dostala na placenou televizi, a byl to furt stejný produkt, hmm. jenom jo, tam jo. byl ten furt Paywall. Ano, no, no. to se říkalo hodně hlavně do těch posledních dekádách, že Češi nejsou připravení platit za informace, že to je něco, co považují za to, že je to volně dostupný, což je trošku omyl, protože hmm. nic není zadarmo na světě. Uh, nevím, jak se to změnilo během pandemie, protože jsem nastoupil ty různý jako streamovací služby, mm -hmm. které jsou placené. Uh, vím třeba jo, že zažilo mm -hmm. velký, velký, boom. Ohromný boom. Ohromnej boom. Uh, možná se toto to bude jako lámat generačně. No. Jako, ono to jako dlouhodobě taky je komplikovaný udržet, že jo, protože všechno mm -hmm. něco stojí. Jako to. Ty osobně třeba nemusíš jmenovat, ale máš třeba, ně, využíváš nějaký placený služby, no, jak no. informační nebo... No, no, no. Jo. A a poměrně na, dost. na informace nebo. Na informace, většinou na informace, ale i na zábavu. Mm -hmm. to, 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 Protože, jak si tam si sám zmínil, informace má nějakou cenu. Mm. A jestli vnímáš to, že je nějaká, nějaký spektrum informací, který by mělo být veřejně přístupný. To už no, nepochybně. Ale to pak. To je že... daný i zákonem, že některé informace ano. jsou jako, musejí být dokonce. Jako, sdělitelný té společnosti. Hmm. Ale A. pak teda třeba nějaká, řekněme, ty hlubší analýzy nebo něco, kdy člověk nese přečíst titulek, ale do hloubky, by z principu i mělo být za nějakou to je otázka spíš na obchodníky. Že? Samozřejmě by bylo daleko příjemnější, kdyby jsem tu korunu z té kapsy vyndat nemusel. Jo? Ale jak říkám, nic není zadarmo, takže stejně to nějakým způsobem zaplatíme. Možná tím, že mi jako někdo bude nabízet nějaké produkty, a, anebo tím, že někdo bude počítat to, jak ovlivnit jako moje, moje rozhodování. Že? Jako nějaký, nebo někdo něco, nějaký algoritmus to bude počítat. Nic není zadarmo. Jo? Ani zdravotnictví, ani informace. <laughs> <laughs> jak, takže, jak rád říkám našim kamarádům. <laughs> a nic není zadarmo, takže já si myslím, že lidi budou teď ochotnější po tom covidu, nevíme, co přinese zase tady ta ekonomická krize, mm -hmm. že jako žijeme v turbulentním světě, že budou ochotnější jako připlatit si za zábavu i za informace ale ne, ještě to nebude pro další dekádu, si myslím já, deset let fenomen, že to bude, hmm. že se to jako bude potkávat někde na tom trhu. Pravda, že když jsme zmiňovali tu mladší generaci, opět nechci generalizovat, ale třeba jsou už zvyklejší na vozovkách mikrotransakce, že když sledují videa na YouTube, tak tam posílají těm tvůrcům výška ano, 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 a takhle. Ano, ano, Já vím, že existoval nějaký, nevím, studie, projekt, tak tam Něco jako subscription life. Člověk si platil měsíčně nějakou částku a nemusel řešit, že mu chodilo mu domů pasta na zuby, holící strojek, hmm. měl předplacený, teď řeknu třeba vojo, a chodili mu noviny a vlastně, že se o nic nemusel v fotokách stát. Ano, tohle to už je širší segment, to už se dostáváme, to už jako, někdo to nazývá jako chytrá domácnost, uh -huh. že jo, a podobně. A to, když jsem se bavil s mýma kamarádama, kteří pracují na vývoji tady těch technologií, tak to někdy jako bylo až strašidelné, že skutečně lednička ti jako objedná nákup, co ti chybí, protože spočítat, kolik čeho používáš, jak často a kolik toho máš v zásoba. Všechny jako věci týkající se domácnosti, nákupy, dokonce až taková strašidelná jako představa, že, se, že budeš mít svého virtuálního sekretáře nebo Major sekretářkou, hmm. majordomáčovi, prostě nějakého virtuálního partnera, který ti jako bude počítat, kdy máš jít běhat. No, no už to trošičku Trošku funguje. Už to, jo, jde. Jo, to, to už třeba. to jde. Jo. A jako, teď jde o to, do jaký úrovně to pustíme bude ti manažovat, kdy máš vyrazit domů, kdy máš vyrazit do kanceláře, kudy hmm. máš jet, jako co, co, máš jako říct ženě, protože si to dlouho neřek a podobně. Jo. To, dlouho a, jste manželce nepochválil. Obět. Ano, ano, jo, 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 až takhle, jako když se bavím s těma vývojářema, já neříkám, jo, jo. že tam ten digitální svět pustíme, ale jako techn, technicky to je zvládnutelné. Je vlastně pravda, že já, když si sednu ráno do auta, tak mobil mi nabídne v tuhle tu hodinu, běžně jezdit je sem, chcete navykovat do práce, ano, ano, ano. přijdu do práce a mobil mi řekne v tuto hodinu na tomto místě ano. si zapínáte diskrétní režim práce, chcete ho zapnout, ano. tak ano. ano. Tam. To už se děje, tam jako do, do toho už jako jsme nakročili, tedy jenom o tu intenzitu která nastane. Já si myslím, že bude velká. Jo? Že, že hmm. když jsme se dívali někdy na Žila Verna, nebo když jsme se dívali na nějaký záběry třeba z návštěvníků, což byl takový seriál komediálně, když jsem byl. Já malý, český, český seriál v 80. letech, tak spousta toho už je dneska pravda, a do spousty se blížíme centrální mozek lidstva. Jo, jo, jo. <laughs> to jsou ty algoritmy. Jo, to jsou ty algoritmy, že jo. Centrální mozek lidstva jsou ty algoritmy. Jo? Teď když si na tím trošku zapřemýšlíš, využíváš něco, já třeba doma, máme třeba v ložnici v vozovkách chytrý světla, který po 8 hodině nemají uh, modrou, využívám. nemají modrou, ano, modrý ano, spektrum. Ano. To. Využíváš nějaký ty aktivní tyto věci? Jo, využívám, využívám. Jako, využívám to na topení, třeba na chalupu, kdy uh -huh. mi to počítá, že ten systém už si sám počítá, jaký je venku počasí, jako já tam chci mít teplotu a jaký je náběh toho systému a, a setrvačnost a, a jestli přijedu nebo nepřijedu, mm -hmm. jest, po, světla samozřejmě in, snižují intenzitu modrý, mění barevnost. Mm -hmm. Mí kamarádi, kteří se tím zabývají říkají, tohle není chytrá domácnost, pozor, jo, to je mm -hmm. prostě, jsou prostě jako možná chytrý hračky, ale není to ta chytrá domácnost, ale využívám to běžně. Mm. No. Jeden z dalších velkých fenoménů téhleté doby, který mnoha lidma už je vnímaný jako moc, nebo zatím ten segment je možná trochu ne, neproskoumaný, jsou na jednu stranu kryptoměny a na druhou stranu ještě NFT. Slyšel jsi někdy o, mm. o tomhle NF, NFT? Jo, jo. o čem to, jak, jak ty to vnímáš, nebo jak se to k tobě dostalo? Hele, já to zatím vnímám čistě jako pozorovatel, já mm -hmm. se neúčastním ničeho, kryptoměny mm -hmm. vůbec jdou mimo mě, <laughs> jenom sleduju ty, ty, ty vývoje, mm -hmm. takže pro mě pro mě je to spíš taková část, takový segment, do kterým, nebo část bytí, do které já zatím vstupovat nehodlám. Mm -hmm. Já říkám, že se to nemůže stát pak někdy pravdu, jako skutečnosti, ale od toho nevstupuji. My našim hostům dáváme vždycky takovej, řekněme kvíz jo. nebo hádanku, kdy ukazujem právě některé věci z toho NFT světa. Mm -hmm. NFTčka jsou různý, slavnější, různý a bavíme se nad nimi. Já ještě ukážu tady jeden obrázek. Mm, uh, viděl jsi někdy tohleto, nebo... Ten obrázek, tenhle ten přímo tenhle ten si něco připomíná? Uh, to mi to nepřipomíná nic, možná mm -hmm. v tom můžu, když se na to podívám mm -hmm. díl, a to říkají indiáni, mají takový mm -hmm. přísloví, že či, když se dost dlouho díváš do mraku, vždycky v něm nakonec uvidíš obličej, mm -hmm. uh, což má svoji hloubku, tak tady mi to připomíná trochu mapu a, mm -hmm. a obličej. Tohle je jeden, že jeden segment té technologie NFT, mm -hmm. je digitální umění. Mm -hmm. Tohle konkrétně je od umělce, který se říká Beeple. Je to Every is the First 5000 Days, kdy on 5000 dní, to je nějakých 13,5 roku, každý den dělal uh -huh. jeden obrázek digitální, uh -huh. pak ho dal takhle dokopy a prodal. Typneš si, nebo můžeš si typnout, za kolik mohl být? Já jsem, já jsem o tom, myslím, někde čet a vím, že to byl nějaký rekord dokonce, nebo že to byla nějaká pálka strašná. Teď bych chtěl, tak teď, teď je vidět, že ti, se ti to spojilo, no, spojilo ty informace. Jo jo, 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 jo. A vím, že to bylo, a teď bych chtěl... Já ti napovím, nevím, je to druhý nejdražší NFT na světě, který byl jo, prodaný. Vážně Va, střítej od boku, jsou to... Jo, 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 já my, já nevím, teď, myslím, že to bylo v Librách, jako jsem čet. <hý> <hý> a možná se pletu, nebo se to a že to ani třeba 30 000-50 tisíc 000 liber je to možný? Můžu... Hmm. Je to o řády dál. Je to, bylo to 42 tisíc éter aha, tý, aha. možná ti to. Jo. to a což to, by... bylo to prodaný 21. února 2021 aha. a v přepočtu to byly 2 miliardy korun. A, jo, jo, jo. Tak teď spíš jak si dostat k tomu fenoménu, kdy ano, běžný klasický umění, co musí, musí říkat běžný klasický, a? A? fyzický uh, si člověk umí představit, a? že ta cena tam je takováhle. Um, Dává ti to smysl, nebo umíš to představit, že to je u něčeho, co je digitální? O, cenu ano, mm -hmm. hodnotu ne. Cenu ano, hodnotu ne. To je úplně věcí, pravda? Že... No, no, prostě to je klasický ekonomický rozdíl, mm. nebo paradox mezi cenou a hodnotou. Tu cenu to mít může a já jsem, věřím tomu, že ji někdo je ochotný zaplatit. Mm. O té hodnotě bych pochyboval. U, u, jako u, ne, u, ne, u, u nehmatatelného umění, ale spousta umění je nehmatatelné. Hmm. Jako se to, jako to, o digitálním obraze nebo skutečným obraze, to je jako hmatatelný, ale spousta jako jiných hmm. odvětví umění, od poezie a tak dále je I konceptuální umění, je to různý je performance ale, art. Jo, taky vlastně. jo, takže, takže, pro mě cenu hmm dobrý, hmm. ale hmm. pro mě to tu hodnotu nemá. Jo. I když teda, když vezmu mnoho těchto těch NFT umění, které jsou třeba generovaný počítačem, tak tohle to je ten, ten, umělec, co třeba 13 a půl roku každý den jako něco maloval, hmm. tak třeba pro mě tam v něčem ta hodnota je. V tom příběhu. V tom, ano, v tom příběhu. V hmm. A tak, takhle se můžeme bavit o čemkoliv, co má jo, nějaký jo. o banánu přilepeným i zlepou na zdi. Jasně, jasně. Já to, já to v tom příběhu, co je život <laughs> Ty říkal jsi, že jsi v tom jako by pozorovatel. Hmm. Umíš si představit, že bys někdy měl nějaký digitální umění, nebo ti tam chybí ta hmatatelnost? Já, to, asi, vlastně, to, to si dovedu představit. Já si jako dokonce myslím, že jsem se někde jako s ním jako ve svém životě setkal. Že, jo? Jako, že, jako, digitální umění. Jako, pokud Jo, myslím si, že jo. Jako ono, když si pustíš spořit v obrazovky, tak svým způsobem seš taky jako ve světě digitálního umění, pokud to, Ať už je to fotografie, hmm. nějaká profi hmm. nebo nebo nějaká jako animace. Spíš myšlel o to, jestli ti tam třeba, jestli máš tu potřebu, nemám, aby nemám. to bylo hmatatelné. Nemám, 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 ne, nemám. Já jako rozhodně si nemyslím, že, umění musí, že všechno na světě je hmatatelné. To hmm. rozhodně ne. Jo, protože třeba když jsem tady dělal rozhovor s, s Jirkou Procházkou, tak ten na, to, na těchto fenomeních na těch, na těch, na říkal, že na to si nemůžeš šáhnout, to nemůžeš, nevidíš tam ty tahy štětcem. Já vím, no tak to ti může někdo na to ti jakýkoliv kritik řekne, na boha si taky nemůže šáhnout, že jo? Jako to jako ne všechno musí být hmatatelný. To, to, je, to je materialistický vidění mm -hmm. světa a to je mi cizí. Mm -hmm. A když jsme se dostali už také do, do, do obecná, až, až metafyzičná, <laughs> uh, nahrazuje podle tebe tenhle ten digitální svět, ať se budeme o sociálních sítích, sociálních interakcích, do jistý míry nějakou potřebu v něco, něčeho vyššího. No, asi v některých případech, jo, nevím, jestli zrovna u, u digitálního umění, jo, ale obecně, ale obecně hmm. asi jo, no, jako to, to pro někoho, pro nějakou hmm. skupinu lidí, pro mě ne, pro mě i ten digitální svět je dost jako materialistický, jo. Takže takže ale dovedu si představit, že jako pro spoustu lidí to můžou no, jako nacházet nějaký svý ideál je. Yeah. Hmm. Když jsem ti ukázal tady to NFT, tak my každý hosta na konci našeho dílu necháme, aby si jedno svoje NFT vytvořil. Nakreslil za minutu jeden krátký obrázek. <laughs> já, hele, já jsem na tom strašný. To vlastně říká každý. Máme poměrně hezký hezký výtvory. Uhum. Tak uh, dáme ti tablet a budeš mít jednu minutu na to, abys něco nakreslil. My to potom z NFT NFT. Ty Dobře. Jedno dostaneš a druhý použijeme na, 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 na charitu. Uh. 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 Okay. Tak jo, tak to zkusíme. No? Zvuku toho máme? Zvuk u toho máme. Hmm. Já ti teda stopnu ti jednu minutu. Ta startuje hmm. právě teď. Jo. Já nejsem moc dobrý na malování, ale protože dneska jsem v takový jako divným rozpoložení, protože řeším nějaké problémy hmm. rodinný, tak zdravotní, tak se pokusím namalovat něco, co by mohlo být Vnímaný jako taková terapie. Mm -hmm. Máš ještě půl minuty, a zatím nám tam vzniká ostrov, palma a rodinka. Um, moře, mm -hmm. slunce. A máš ještě 20 sekund. A tam budou ty srdíčka, tam budou ty mraky, jak na ně koukají ty indiáni, a nakonec je, uvidí. Ale To je přísloví, který se mi strašně líbí. To je, jako mi říká jeden. Můj kamarády si přivez do Česka Indiána, mm -hmm. to byl Mohavk, nebo něco takového. Asi Šama, nebo něco takového. A ten, ten nám to vyprávěl, že tohle oni říkají. Ono to má v podstatě nahrazovat to, že když něčem něco chceš vidět, mm -hmm. tak to tam to nakonec to tam vidíš. Udělal se že by se tam ještě podepsal někam. Jo. Je to tedy na úrovni dětské kresby. <laughs> Já bych to měl zhruba podobně, kdybych něco kreslil za minutu, no, takže... Ale asi tak to vyjadřuje jako můj dnešní rozpoložení. Já ti teda děkuji za, za kresbu, ale hlavně ti děkuji za celý rozhovor. No já děkuji za pozvání. No. Dostali jsme se na, na, na pole, o kterém já nemluvím tak často, mm -hmm. no, ale no, bylo to snad zajímavé. I pro mě určitě, no, tak Takže i pro naše diváky. Vy nás můžete sledovat na Facebooku, Instagramu, TikToku, Discordu a na Patreonu, kde pro vás máme i další bonusy, které můžete jako naše diváci získat. Mimo jiné bonusovou část, na kterou se teď se jen vrhneme. A jsme rádi, že nám zachováváte přízeň a najdete se nás na našich podcastových aplikacích. Rej, ještě jednou ti moc děkuji. Já děkuji. Někdo nastupuje nové jako moderátor nebo do zpravodajství tak ta motivace těch lidí je různá, z velké části třeba chtějí být tak jenom slavný, jako chtějí být vidět hmm. a já říkám, to není výhoda, to je jako ztráta soukromí, že to je ta dáň, ale dává vám to prostor k tomu, že